Připravuju svačinu a snídaní na zítřejší den. Zítra je pondělí. Budu tady rozpíkat tady tyhle croissány, aby měly holky na svačinku. Tady budu dělat takhle z listového těsta takové jako kapsy, to je plněná se šunkou, s kečupem, troška oregana a tady jsou párečky. Zbyl mě jenom jeden párek, tak jsem to takhle rozkrajila a zabalila do listového těsta. A tady už dělám takovou podzimní lahůdku, jsou to takové kynuté šneky se skořicí a s máslem a s cukrem. Takže to je taková podzimní pochoutka. Holky to mají hrozně rádi. Padl de facto během dne, padl celý plech, takže ho dělám teďka znovu, aby měli holky na zítra. A ptali jste se ještě, kde kupuju tady tyhle máslový croissány. Já tady tyhle croissány mám konkrétně z rohlíku, ale už jsem je viděla i u Alberta v mražáku. A je to vlastně takhle zmražený croissánek. Mám to jako takovou opravdu, jak bych to řekla, takovou nouzovku, když opravdu nevím, co na snídaní, nebo prostě nestíhám, tak vždycky vytáhnu takhle za pár croissánů, buď to je rozpeču v horkovzdušné fritéze, anebo teďka budu rozpíkat kvůli tomu troubu, tak to vezmu i s tím ty croissány a upeču to normálně v troubě. Tady jsou upečený croissánky, tady si Sarinka dělala z toho kynutého těsta takové vlastní svoje pečivo. Tady už mám nachystané takové jakoby šátečky, ale na slano, je tam šunka, je tam kečup, tady mám párečky a tady už je ta buchta z kořicový šnečci. Tak já vás zdravím, vítejte u nového videa. Máme tady dneska 9. je pondělí 9. září. A myslím si, že na většině republiky to vypadá stejně jako tady u nás a prostě prší. Venku je strašně škaredě, prší celý den a ochladilo se na nějakých 16 stupňů, což je úplně totální opak oproti včerejšku, kdy byl opravdu krásný letní den, ještě večer, takže to je úplně strašný jako kontrast. A nevím, jak to úplně dobře to nesnáším, protože já nejsem zrovna takový člověk, který má rád nějaký ochlazení. Mě ne, že vedra, ale prostě to teplo mě strašně vyhovuje a hrozně mě mrzí, že už to tak nějak končí, takže se s tím budu muset nějak popasovat. Jinak jsem si říkala, že bych vám teďka natočila takový vařící lomeno nákupní video, něco takové jako kombinace, protože se mi tady hodně množí požadavky nebo takový jako přání, že byste chtěli zase nějaký vaření ode mě. Já teda úplně přesně nevím, kolik toho stihnu uvařit nebo kolik toho do toho videa dám, protože přece jenom je pondělí a já vždycky tady ty všední dny mám vyplněné spíš vařením večeří a přípravou svačin. Já opravdu vařím až nejdřív tak o víkendu, takže jsou zvědavá, kolik toho tak nějak uvařím, hlavně co, ještě to nemám právě úplně jako nějak porozmyšlené, budu se hlavně tak nějak ohlížet na to, co ostatní by chtěli uvařit. Já jsem vám teďka na začátku akorát ukázala, jaký tak nějak dělám svačiny, nebo svačiny do školy. Pekla jsem buchtu, dělala jsem takovou jako slanou variantu právě nějakého listového těsta plněného šunkou a kečupem. To holkám strašně moc chutná, hlavně když je tam třeba nějaký párek nebo tak. Takže to je celkem taková oblíbená věc. A jinak teda potřebuji udělat obrovský nákup. Já už jsem si teda obrovský nákup objednala na rohlíku, večer mi přijede, ale stejně ještě musím udělat nějaký takový rychlejší nákup mlíka, nákup masa, protože jsou věci, které opravdu na tom rohlíku zase úplně tak často, nebo které vlastně ani nenakupuju, takže pro ty si ještě pojedu do obchodu. A pak přijdu dom, bude tam rohlíček, to je taková příjemná záležitost, protože je to příjemný, když mám o takovou starost míň. A potom se vlastně pustím do toho vaření těch večeří a přípravě zase svačiny na zítra do školy a potažmo i do školky na snídaní, takže jdeme na to. Zastavila jsem právě tady takhle u Lidla, ještě prší, takže to bude muset nějak ten nákup rychle sfouknout a potom ještě vyrazím do Penny, protože tam mají mléko v akci, takže to dneska bude takový nákupní odpoledne. Tak já už mám tady nakoupeno, byla jsem v Penny, byla jsem v Lidlu, ještě jsem zaběhla teďka do Teta drogerky, protože nemám barvu na vlasy a ještě jsem byla v Albertu tady pro olivový olej, takže jsem dneska to celkem dost oběhala, tak vám to pak ukážu, jak jsme doplnili zásoby.
Tady jsem dotáhla teďka z kufru nákup, ale první část, protože tu druhou přiveze rohlík, tak vám to jdu teďka ukázat, co jsem vlastně všechno koupila. Takhle teda vypadá nákup, který jsem udělala normálně klasicky v obchodech. Zhruba jsem to tak nějak porozdělovala, kde jsem co koupila. Nejvíc věcí jsem teda koupila teďka v Lidlu, něco málo jsem koupila v Penny a ještě jsem byla právě v té Teta drogérce pro barvu na vlasy. Tak vám to ukážu, co jsem všechno pokoupila. Koupila jsem právě takhle v Lidlu čtvrtky a já si ty čtvrtky vždycky rozdělím a dávám je hlavně do polívky, protože já vždycky když dělám takový nějaký vývar právě kuřecí, používám na to ty čtvrtky, vždycky jednu a druhou a takhle mám to vlastně na 2 polívky, takže to je takový tip, protože spousta lidí dělá právě vývar z těch skeletů, z těch zbytků, ale já radši právě, abych měla co nejvíc masa v té polívce, používám vždycky ty čtvrtky, jo? Stačí prostě 1 čtvrtka do polívky, vyjde to nějakých 25 korun a toho masa je opravdu hodně, takže to je takový tip ode mě. Potom jsem koupila tady takhle krutí spodní stehno, takové paličky a jsou opravdu veliký a právě jsem vždycky používala třeba když jsem dělala s rýžou, nějaké jako pečený kuře nebo pečený právě i ty čtvrtky, ale ty čtvrtky už se nám začaly už jsou prostě pro nás docela malý. Potřebuji už zvětšit porci, protože holky už samozřejmě rostou a už to prostě sní víc. Tak jsem si říkala, než kupovat takhle čtvrtky, tak radši koupím 2 takhle krutí stehna a udělám jenom je takhle s rýží, tak to je jeden oběd. Potom jsem koupila tady ty krutí prsa v celku. Já se přiznám, že ty kuřecí úplně moc nekupuju, jednak mě prostě kuřecí prsa strašně smrdí. To kuřecí maso celkově úplně moc nevoní, takže radši kupuju krutí. A hlavně se mi líbí, že to krutí prso je opravdu veliký, takže když ho nakrájím na plátky a udělám na stejky nebo na řízky, tak fakt to je prostě plátek a ne nějaký jako zbytek toho prsička, protože ty kuřata jsou někdy fakt jako dost malý. Proto radši využívám ty krutí prsa, byť jsou možná trošilinku dražší, nebo oni nebývají jako nějak extra dražší, nebo tak zhruba na stejno. Takže radši, když můžu, tak vezmu krutí prso. Takže to jsou zhruba další takové typy na oběd, takže polívka, nějaký maso k rýži pečený, řízky nebo nějaký stejky. Potom jsem ještě vzala hovězí maso. Hovězí mleté bylo v akci za nějakých 150 korun za kilo, tak jsem ho právě vzala tohle. Byste viděli na videu, že jsem kupovala jiný maso, ale to bylo o 10 korun dražší a ještě to byl mix právě hovězího a vepřového. To hovězí se mi teda líbilo podstatně víc a ještě bylo levnější, takže jsem radši vzala tohle. Není to tak prorostlý, byť se to třeba úplně jako, jak bych to řekla, no prostě když je to taky prorostlejší, tučnější, tak se to samozřejmě víc líp jako nerozpadá se to, přece jenom to hovězí maso je takové jako libovější, ale mám radši prostě hovězí maso, takže jsem ho vzala a na rohlíku mám objednaný papriky, tak jsem si říkala, že bych právě udělala plněný papriky s rajskou, takže to už je další tip na oběd. Takže to bylo maso z Lidlu, potom jsem koupila nějaké kávičky, nějaké rohlíčky, jinak já jsem si koupila tady tohle macchiato poprvé, mám ho do práce, ale co mám hrozně ráda, tak je tady to Bella Rom, tady to Aulight právě do gustíka. Co mám hrozně ráda, tak je tady ten šampon s arganovým olejem, ten tam kupuju už po několikáté. Koupila jsem nějaké hrušky, tady ty švánky, ty máme hrozně rádi, byť nejsou třeba úplně nejlevnější, oni stojí asi nějakých, já nevím, 49 korun nebo do 50 korun a jsou toho vlastně takhle 2 porce, ale je to taková celkem nouzovka a je to super, že se to dá právě dát jen takhle na pánvičku a normálně se to orestuje, takže to je taková celkem rychlovka, celkem taková jako věc, která mě docela dost umí zachránit, když opravdu už nevím, co vařit nebo tak, nějaká taková prostě rychlovka. Potom tady jsem koupila, co máme hrozně rádi s Jardou, tak je tady ta mozzarella, tady ta mozzarella, která je obalená v nějakým jako strouhancem, něco jako těstíčko se strouhankou. A dělá se to právě takhle v horkovzdušné fritéze a máme to strašně rádi jako takovou zobačku k televizi nebo prostě nějakou takovou svačinu nebo nějakou prostě mlsku, když máme fakt jako na něco chuť, třeba večer k televizi, tak to je takový tip. Tady už mám něco málo, co jsem koupila v Penny, tam jsem hlavně šla pro mlíko, protože bylo v akci, bylo teďka za 10,90 a koupila jsem i takhle jehlavanku v akci, ta byla myslím za nějakých 75 korun, takže jsem hnedka vzala 2, protože to je jako fakt super cena. Klasický vajíčka, nějakých, já nevím, 44 korun. Jarda chtěl tady tenhle tavený sýr, tady v tom střívku plastovým.
A potom jsem tam kupovala zase naopak v Penny mám hrozně ráda právě tady ty uzeniny a no, mé klasické mléčné produkty, ale ty jsem teďka kupovala na rohlíku, ale co jsem zase nekupovala na rohlíku, tak jsou právě tady ty uzeniny, které tam jsou zase za mě třeba docela pěkně drahý. Tady ta slanina stála nějaký 19 korun, kupovala jsem debrecínku takhle po 3 kusech a ta stála nějaký 16,90. Takže si myslím, že je super cena. No a potom jsem šla ještě takhle do Rossmana, do Teta Drogerky, teď jsem úplně nevěděla, do Teta Drogerky a koupila jsem si tady tu barvu na vlasy, je to tmavě hnědá. A popravdě jsem byla úplně v šoku, kolik ty barvy teďka stojí. Já jsem kupovala v DMku tu jejich DMkáčskou barvu a popravdě stál nějaký 60 korun a od té doby jsem nějak nezjišťovala, kolik ty barvy stojí. Ale jako masakr, strašně zdražili, opravdu jako až enormně. Tady tahle barva stála nějaký taky 159 korun. Tak, už mi přijel i rohlík, mám z toho velkou radost, že mám takhle aspoň zase na nějakou dobu klid od nakupování. Zatím jsem takhle vyskládala jenom půlku nákupu, je toho opravdu ještě docela dost, tak mám tady asi nejspíš zatím jenom takhle nějaké mléčné produkty, mám tady ty Holandie, ty jsme si hrozně s Jardou oblíbili. Já už jsem vám ukazovala spoustukrát, že si dělám takové jako snídaně právě z těch selských jogurtů, plus nějaké ovoce, plus nějaký kokos, nějaký javorový syrup. Koupila jsem takhle právě více balení, protože jak už si to Jarda oblíbil, tak je toho potřeba už poměrně hodně, takže sama pro sebe bych si koupila takhle 2, ale tím, že si Jarda taky na tom ujíždí, tak jsem vzala takhle rovnou 4. Tady mám i nějaký ementály, právě pelátkový sýr na nějaké svačiny. V sobě do nějakých salátů si tady ráda kupuju tady tyhle tvrdý sýry. Hrozně jsem si oblíbila právě tu jejich značku, takže když můžu, tak vždycky kupuju tady to jejich mil a i jiné ty jejich značky. Oni tady mají ještě i nějaké ty jiné jakoby záležitosti, třeba tady to YouTube, to je taky všechno od právě toho rohlíku, tady to Kitchen, to je taky od rohlíku, takže když můžu, tak právě nakupuju tu jejich značku. Jednak to vyjde samozřejmě levněji a jednak si myslím, že i ta kvalita je celkem fajn. Takže mám tady takhle zakysaný smetany 2, mám tady nějaký pomazánkový máslo, tady už mám nějaké ovoce, jsem teďka vytáhla právě z tašek, mám to tak nějak halabala, nemám to úplně nějak ekologicky daný, prostě tak, jak jsem to vytahovala z tašek. Jablíčka, cibulka, krásný brambory, takovýhle nádherný velký papriky. Ty jsou fakt jako úžasný. A potom měli v akci opravdu snad za 2 koruny 1 papriku. Takovouhle krásnou velkou papriku a je to právě úplně ideální na nějaké to naplňování toho mletého masa právě na ty plněné papriky do rajské. Takže jsou ráda. Nějaké banány na svačinu, tady máme rýži, nějaký cukr jsem potřebovala, tady jsem koupila ten americký toastový chleba a nějaký olej jsem potřebovala dokoupit, samozřejmě to je taky taková věc, která občas prostě dojde a když není, tak je to celkem takový nepříjemný. A ještě jsem si koupila takhle do kávičky nějaké to ovesné mléko. No a tady už mám takový zbytek, je to takový celkem už rozmanitější, protože tady je poměrně hodně těch mléčných produktů. Já jsem tady holkám kupovala i něco takhle do školky právě na nějaké svačinky, oni to mají hrozně rádi, ono to teda není úplně nic levného, ale je to zdravý, mají to rádi, tak proč jim to nekoupit. Já mám hrozně ráda zase tady tohle, to jsou takový, jakoby, jak bych to řekla, to je taková jako ta ovocná kůže. Mám tady mangový, mám dvě mangový a 2 ananasový. Stalo to asi 1,30 korun, taky to není úplně nic levného. Ale já právě tady tyhle svačinky, ať už třeba to sušený mango, nebo právě tady ty tyčinky mám hrozně ráda právě na výlety. Hlavně v tom vedru, což už teďka se úplně nehrozí, ale právě v tom vedru a na ty cesty je to úplně právě jako perfektní, protože nezabere to místo, je to lehoučký, člověk se s tím nemusí nějak extra připravovat, takže za mě super. Potom jsem kupovala zase od té jejich značky tady to Milk, kupovala jsem Kitchen, tady tohle Juto, to je všechno právě z toho rohlíku. A mám tady teda 2 másla do zásoby, 1 dám do mrazáku. Kupovala jsem si tady ovesné vločky třeba do jogurtu, stalo to 15 korun, což je úplně jako fakt sranda cena.
Mám tady nějaké jablíčka, zase opět pro holky do školky na nějaké svačinky. Nějaké těstovinky do polívky. Potom tady mám zase od té Kitchen, tak tady mám těstoviny, tady mám špagety. Koupila jsem i nějaký kokosový mléko, protože já teďka docela dost často dělám právě takhle v nějaké variantě právě z rýží, s červenou čočkou, takovou jakoby Indii, tak dám do toho dost často právě to kokosové mléko. Je to takový jemňoučký, je to takový jako opravdu plný chuti a zase taková zajímavá chuť. Koupila jsem takhle ze 2 protlaky. Jedno listový těsto na nějaké koláčky nebo něco, co bude potřeba, na co bude mít chuť, nebo nějaké tyčinky. Zase od té jejich značky Mil, tak jsem kupovala takhle 4 mozzarelly. Co můžu doporučit, tak je od té jejich značky Mil tady ten tvaroháček. Je to taková jako vanilková příchuť, ale je úplně velmi jemná a složení je taky perfektní. Je to vlastně, jestli se mi to zaostří, tak je to převážně tvaroh, smetana, trošku cukru a to je všechno, troška aroma teda. Ale je to jinak všechno, takže si myslím, že ještě lepší než nějaký tvaroháček nebo nějaký jako, jak bych to řekla, pribináček, je toho o dost víc a stojí to 16,90, takže jsem koupila rovnou 6 kusů. Jardovi tady nějaký rybí salát, on to má hrozně rád. Potom, co tady máme dále. Mám tady takhle kukuřice předvařené, to máme rádi s teuškou. Nějaký salát, opět na nějaké saláty, na nějaké lehké večeře. Tady mám takhle chlebík. Potom jsem kupovala takhle mrkvičky čerstvé, nějaký sýr, ještě tady jedno listové těsto, takže jsem koupila 2. A tady nějaké nektarinky, ještě poslední. A potom tady mám ještě takhle goudu, kterou si dost často dávám právě takhle do mrazáku. Dělím si ji na půl a část si dám do mrazáku, část si třeba nastrouhám do ledničky a používám to právě třeba takhle do vaření nebo na pizzu nebo na cokoliv jiného. Ještě jsem koupila tady ten jaroměřický tvaroh, je tvrdý a je to právě na strouhání. Ale já to nebudu strouhat, já to nakrájím na malinký kostečky, zhruba centimetr krát centimetr. A dám to zhruba na 2-3 dny do takového slaného nálevu. A viděla jsem právě na Instagramu, že z toho dělali nějakou takovou variantu právě balkánského sýru. Tak bych to chtěla vyzkoušet právě s tím tvarohem. Tak to byl náš nákup a doplnění zásob. Jinak už jsem ráda, že jsem doma, vypadám jak zmoklá slepice, opravdu dneska je hrozný počasí, po strašně dlouhé době člověk na to není vůbec zvyklý. Každopádně, dneska jsem teda dělala opravdu ultra veliký nákup. Takovýhle nákup jsem, hádám, nedělala možná snad nikdy. Opravdu teďka, co byly vlastně ty prázdniny, holky byly doma, já jsem strašně moc vařila teďka holkám právě na ty příměšťáky a nějak jsem úplně nedokupovala. Dokupovalo se vlastně jenom to, co bylo tak nějak jako nutné. Máslo, salámy, pečivo, ovoce a tak podobně. Ale de facto nějaké jako zásoby se úplně nedoplňovaly, takže mi došlo úplně všechno. Úplně všechno přes těstoviny, olej, máslo jsem potřebovala dokoupit. Opravdu strašně moc věcí. Takže to bylo potřeba opravdu všechno tak nějak podoplňovat. Koupila jsem barvu na vlasy, šampon a tak podobně. Takže jsem jako dneska za ten nákup jsem dala strašně moc peněz, ale věřím, že tím, že jsem vlastně takhle doplnila nějaké zásoby, tak zase třeba minimálně nemusím dělat takovýhle nákup klidně 14 dní a opravdu můžu doplňovat jenom to, co je nejnutnější, nějaký na ty svačiny a tak podobně. Jak jsem včera pekla buchtu a dopadlo to takhle. Skoro snězená, poslední 3 kousky. Takže dneska péct se mě úplně nechce, ale udělám wafle ve waflovačce, tak to jsme dělali opravdu strašně dlouho. Je to takový celkem jednoduchý těsto, je to něco jak na palačinku, akorát já to dělám ze sněhu, takže vezmu vajíčka a ještě to vlastně vyšlehám ten bílek a udělám takový jakoby sněhový wafle, takže to je taková jako pochoutka. A k večeři mám hrozný hlad, takže to je jako nejlepší kuchař. A k večeři jsem si říkala, že bych právě udělala takovou jako hutnější polívku ze zeleniny a udělám k tomu takové jako krupicové, takové jako malinké obláčky krupicové, tak vám to pak všechno ukážu. Dnešní polívečka bude opravdu velmi jednoduchá, už mám teda hrozný hlad, takže se na ně moc těším, protože je fakt jednoduchá a výborná. Tady mám máslo a základ bude takový, že na tom másle si opražím krupici a potom do toho rozklepnu vajíčko, tím si mi začnou udělat takové jako obláčky nebo takové jako hrudky právě z té krupice a po chvilce přidám vlastně vodu, přidám do toho takhle kořenovou nebo nějakou zeleninu, právě tady mám takovouhle polévkovou směs mrazáku a už mi celkem dost zabírá místo a potřebovala bych ji zpracovat.
Takže to půjde do polívky, dám do toho trošku česneku a polívka bude na světě a dáme do toho takhle si dneska takhle opečený chlebík. Takže to bude dneska taková celkem jednoduchá teplá večeře. Tak já už tady takhle pražím tu krupici s tím máslem a trochu oleje a jdeme do toho rozklepnout teďka vajíčko. Už tam mám zamíchaný to vajíčko, je to taková rychlovka, opravdu rychle se udělají takový jakoby hrudky, něco jako mezi míchaným vajíčkem a krupicovou kaší, protože jsem to chtěla ukázat předtím, než to zaliju vodou, dala jsem tam takhle zmraženou zeleninu, teď to zaliju vodou, přidám nějaké koření, nějaký kmín, nějaké polévkové koření, prostě co mi tak nějak padne pod ruku a nechám to povařit, až mě vzejde takhle zeleninka, až se uvaří, tak si myslím, že už klidně můžeme večeřet. Takhle právě vypadají ty knedličky v té polívce. Jinak jsem Jardovi ještě dala do toho jednu klobásu, kterou jsem našla už otevřenou, tak jsem si říkala, že než čekat, až se to nějakým způsobem nějak zpracuje, tak ji hodím takhle do té polívky, tak si ho tam třeba pak může nakrájet a je to zase o trošku sytější. Takže takovýhle záležitosti já vařím. Je to hlavně právě proto, abych zužitkovala co nejvíc takhle jako jídla, který je už nějakým způsobem otevřený, jako právě ta klobása. Takže si myslím, že na tom člověk opravdu ušetří nejvíc, když opravdu nějak umí zužitkovat všechny věci, které tak nějak v té kuchyni má a nepřikupuje další a nevyhazuje ty starý. Takže to je taková jakoby moje taková nějaká zásada. Máme tady úterý a já jsem ty wafle včera nedělala, protože když jsem viděla tu nálož toho jídla, co jsem včera pokoupila, tak jsem si řekla, že prvně nějak bychom snědli, nebo nesnědli, ale prostě prvně bych dala holkám na svačinu a na snídaní něco z toho a až potom bych jsem třeba něco usmažila, upekla nebo tak podobně. Takže až dneska se chystám právě na ty wafle, protože jsme včera dojedli tak nějak tu buchtu a tak podobně. Měla jsem tam ještě nějaký rozpečený croissány, takže to jsem jako zpracovala. A dneska bych právě udělala ty wafle, aby měly holky zítra na snídani a Teuška něco do školy. A Sárinku vlastně zítra vyzvedneme ze školy, ta je teda na internátě, takže ta o to jídlo tam má už postaraný, takže o toto mám jednodušší, takže dneska uděláme wafle, dojíme polívku a ještě uděláme asi něco dalšího na večeři. Jinak jsem se ještě po cestě stavovala do lékárny, koupila jsem tady nějakou takovou zimní variantu horkou švestku ze skořicí, je to taková podzimní chuť. A ještě jsem koupila tady takhle zelený čaj s rakitníkem, tak se zvědává, jak to bude chutnat, ale prostě na zimu už je dobré se tak nějak předpřipravit, plus mám ještě hromady bylinek, především asi mátu právě na ty čaje, protože já úplně jako ovocný čaj nepiju, spíš takové jako směsi s bylinkama, nebo pak samozřejmě ten černý čaj, tak jsem si právě koupila ještě takhle na zimu, nebo respektive ještě teďka na podzim, tak nějaký ty čajíky. Ještě jsem tady chtěla ukázat, jak jsem napitlíkovala ty masa, co jsem včera kupovala v Lidlu. A tady mám takhle vlastně to mleté maso. Rozdělila jsem ho takhle na 2 porce, tady asi po půl kile, protože si myslím, že kdybych to zamrazila na takhle celé a potřebovala bych třeba jenom nějaký masový kuličky nebo na něco, jenom půlku, tak bych to musela rozmrazit celý, což by byla škoda. Naopak, kdybych dělala třeba nějakou sekanou, tak klidně rozmrazím oba dva ty pytlíčky, takže si to vždycky takhle mrazím po menších porcích. To stejné jsem tady takhle udělala i s tím krutím prsním řízkem, tak jsem ho udělala jen takhle na 2 porce. Opět, kdybych chtěla dělat nějaký jenom ze pár řízků, tak rozmrazím jenom půlku, vlastně jenom tady ten balíček. A kdybych chtěla dělat hodně řízků, což úplně jako u nás nehrozí nějak extra moc masa, tak bych mohla rozmrazit takhle oba dva. To stejně jsem udělala i takhle s těma stehnama, krutíma a takhle mám na polívku tady ty čtvrtky, to jsou vlastně kuřata, čtvrtky kuřat. Jak jsem říkala, tak já tady ty čtvrtky používám převážně do polívky, protože je pak z toho hodně masa, což já bych chtěla právě, aby vždycky v té polívce bylo docela dost právě toho podílu masa, což kdybych dělala třeba z těch skeletů, tak dejme tomu, že by to bylo levnější, ale toho masa tam úplně až tolik není, jako právě v těch čtvrtkách. A ta jedna čtvrtka vyjde zhruba na těch 25 korun a na ten vývar to fakt stačí opravdu jenom ta jedna čtvrtka. Je to krásný mastný vývar, protože té kůže je tam poměrně hodně, těch kostí taky a hlavně toho masa, takže to tak mám pěkně zabalený a teďka to může přijít právě do toho mrazáku.
Na ty wafle tady mám nachystaný dost podobné suroviny jako na palačinky. Mám tady hladkou mouku, mléko, cukr, vajíčko. Oproti tomu palačinkovému těstu, tak do waflí dávám trošku másla, aby byly takový vláčnější. A samozřejmě musím přidat i kypřící prášek, protože je potřeba, aby ta wafle vyskočila do té formy, do toho waflového tvaru. A ještě je takový rozdíl, že já si to vajíčko rozdělím na bílek a žloutek a bílek vyšlehám do sněhu a takhle vlastně úplně nakonec do toho těsta přidávám. Takže celkem takový jednoduchý proces. Kdo nemá waflovačku, nevadí, myslím si, že klidně se to dá použít i na takové menší lívance, no mé klasicky na pánvičce, nemusí být úplně nutně waflovačka. Louška už mi tady ukradla jednu wafli. Tak co, Louško, je to dobrý? Já. Je to mňám, že? Budete mít zítra na snídaňku a Teuška do školky. Teda do školy už vlastně. Jsem to popletla. No a tak už mám nachystané wafle, je jich celkem dost. A je to taková opravdu celkem levná varianta, nějak extra složitá a je to třeba fajn, když člověk nemá nějaké pečivo nebo tak, nebo prostě něco, co by dal dětem na svačinu nebo na snídani, tak takhle prostě udělá wafle nebo palačinku nebo nějaké lívanečky a je po problému. Tak krásnou středu, už tady máme středu odpoledne, já jsem vyzvedla Sárinku ze školy, teďka zrovna sedí se mnou v autě a my jsme u Olympie a za hodinku a půl nás čeká kino. Dneska jdeme do kina, jenom takhle sami dvě, jdeme na Beetlejuice, já se na to hrozně těším, protože mi se ten původní film líbil. Tak jsem si říkala, že když už je tady ta možnost toho pokračování, tak se půjdeme podívat rovnou do kina. A přijeli jsme do Olympie celkem docela brzo, protože jsem čekala, že to na silnici bude docela pěkně zacpaný, ale pěkně jsme to projeli. Tak si ještě skočíme na nějaký, ne nákupy, ale podívat se, co kde mají. Já hlavně potřebuju, když už jsou tady, tak se chci hlavně podívat na nový rifle, protože už začíná trošku přituhovat a já mám jenom jedny rifle a dvoje takový jakoby riflový kalhoty, tak bych chtěla ještě aspoň jedny klasický rifle, protože si myslím, že jedny rifle jsou málo na to, abych to furt tak nějak střídala, takže bych si chtěla ještě koupit aspoň jedny a půjdeme si asi nejspíš na nějakou dobrůdku, předtím než začne kino a pak půjdeme do kina, na co se strašně těším. Tak, kino nám za chvilku začíná a dali jsme si ještě ze Sárinkou takový nějaký rychlej zob, nějaký hranolky, tady mám nějaký wrap a nějaký hamburgery, tak si ještě najíme a potom vyrazíme. Tak už jsme tady ve foaje, za 6 minut nám to začíná, tak už si jdeme sednout. A popravdě tady není vůbec nikdo, takže se zvědává, jak moc naplněný sál bude. Tak vyrážíme.
vypadá to tady hodně prázdno. Budeme mít normálně celý kino jenom pro sebe, podívej. Takže, no, tak 10:11. Tak už se blížíme, hele 9 a tady 10:11. Tak to jsou naše sedadla. To začíná a zatím jsme tady 4 lidi v celém sále. Sobotu a já jsem vám teďka natočila celkem takový náš běžný oběd, což je rajská omáčka. My máme rajskou omáčku strašně rádi s nějakýma kolínkama, s nějakým letým masem. A teďka právě na rohlíku jsem koupila papriky za úplně skvělou cenu. Ta jedna paprika vycházela na 2 koruny. Tak jsem si říkala, že bych to právě mohla spojit a udělat něco takového zvláštnějšího. Tak jsem právě udělala takhle paprikový lusky v rajské omáčce s těstovinama. A co jsem to tak počítala, tak mě tady ten oběd pro 5 lidí a samozřejmě ještě něco zbylo, tak mi to vyšlo nějakých 100 korun zhruba, plus minus. A největší podíl nebo největší cena vlastně na tom všem byla samozřejmě to maso, to je vždycky taková jako asi nejdražší položka. To maso mě vyšlo asi na nějakých 50 korun. Já jsem ho kupovala právě teďka v Lidlu, kilovka byla za tuším nějakou 100, takže 50 korun, plus nějaký těstoviny, to byla další taková dražší položka, nebo v celém tom obědě. A nekupuju úplně nejlevnější těstoviny, většinou nějaký ty Adriana nebo panzány, když jsou v akci, zhruba za 40 korun za balíček. Dávala jsem teďka půlku balíčku a měla jsem tam ještě papriky, jak jsem říkala, papriky úplně za totálně top cenu, takže tam to vlastně úplně nenaskákalo ta cena. No a plus samozřejmě nějaký ten rajčatový rozvar, ale ten byl domácí, to byl z našich rajčátek, byl zmražený, takže to de facto v uvozovkách zadarmo. Plus nějaká cibule, česnek, koření, troška kečupu a tak podobně. Takže si myslím, že klidně do té 100 jsem se mohla vejít za oběd pro 5 lidí a ještě něco málo zbylo, což je úplně pro mě jako super.
A co se týče třeba obědu nebo tak já si myslím, že tam umím celkem ještě docela dobře ušetřit. Ale co mě třeba dělá problémy, tak je ušetřit penízky na svačinách. To je pro mě úplně takový jako docela těžký, protože dělám furt to samý, furt nějaký salám, šunka, nějaký ovoce, zelenina, tak podobně. Je to celkem taková jako, celkem tak základní, ale popravdě tam úplně neumím ušetřit, takže si celkem dost věcí jako peču, když je ta možnost. A tak by mě docela zajímalo, kde třeba vy nejste úplně na jídle schopni ušetřit, nebo tak, kde třeba máte rezervy, tak bychom se třeba o tom mohli pobrat v příštím nějakým vařícím videu. Jinak teda máme, jak jsem říkala, tady sobotu. Já tento vlog už bych chtěla ukončit, abych ho mohla ještě dneska vydat. Dneska je teda sobota a myslím si, že asi drtivá většina lidí je dneska doma, zalezla a je ráda, že je doma, protože už tady 3. den v kuse prší a my jsme, jak třeba úplně s Jardou nesledujeme zprávy vůbec, jako, tak dneska dopoledne jsme koukali celý dopoledne prostě na zprávy, co se kde děje, kde je co zatopený, jo, ten jich Moravy nebo celkově to Brno, ten jich tak je na tom docela dost bídně, takže to fakt jako sledujeme, dokonce už tady projeli hasiči, byl tady poplach a tak podobně, takže tak, no, není to úplně veselý. A tak nějak vzpomínám na to, jak jsem vám natáčela tu středu, kdy jsme šli z toho kina, tak to byl asi tak jako poslední okamžik, když jsme vlastně sedali do auta, tak už začalo pršet a prší vlastně do teďka, takže se držme a doufejme, že příští týden už to bude podstatně lepší, že už aj konečně to sluníčko zase vysvitne, protože to, co se děje teďka, to je opravdu jako katastrofa, to je katastrofa a doufám, že už jsme tak nějak minimálně prostě dosáhli toho extrému a pak už to zase začne klesat ta voda, zase ustupovat a bude to všechno zase tak, jak předtím, nebo minimálně už to nebude horší a horší. Takže se mějte moc hezky, já se budu těšit u příštího videa a zatím ahoj.